Takže vážené dámy, vážení pánové, dovolte mě, abych vás nejsrdečněji přivítal na zájezdní výstavy Velikonoce se blíží. Obzvlášť bych chtěl přivítat starosty okolních obcí, kteří si udělali čas, přišli mezi nás. Jmenovitě jsou to paní Anička Vašicová se svým Chotěm, pan doktor Zlouký, pardon, pan doktor Stanislav Prášek z Hrubé Vrtky, pan starosta Karlčík z Malé Vrtky a paní místostarostka Minařínková doktorka taky z Malé Vrtky, takže děkujeme srdečně, že jste přišli nás tady do Kužova podpořit. Cílem této výstavy je vlastně období před velikonočními svátky, největšími křesťanskými svátky v roku, si připomenout tradice, zvyky a všecko, co k tomu patří. Tuto výstavu jsme mohli zorganizovat na základě naší kulturní komise, kde je předsedou Marek Strachota, kterému bych chtěl poděkovat i s jeho manželkou, Mírkovi Skokovi, taky s jeho manželkou, magistru Futákovi, paní učitelce Mlíngové, paní učitelce Žiháčkové, paní Ševečkové, která nám tady přispěla ten berníčky, a paní inženýrce Buchtelové, která taky byla ochotná zapůjčit věci, které bylo potřeba. Takže všem srdečně děkuju, vám všem přeju pěkné nedělní odpoledne a doufám, že tady na té výstavě si to odpoledne zpříjemníte a budete mít pěkný zážitek, který si odnesete do svých domů. Děkuji za pozornost. Červené
Ježíška. Všetci ľudé povídajú, že sú ja maučka, že sú ja maučka, že sú ja maučka. Já bych taky poděkoval tady souboru Krahulíček, těmto šikovným děvčatům a vážené paní vedoucí Monice Mackové, která se jim opravdu hodně věnuje, takže srdečně díky.